Dobrý den, vítám vás u další z řady našich podcastů Dr. Max. Chtěl bych tady dneska u sebe přivítat kolegyni Markétu Kejdušovou, která u nás působí na pozici hlavního dermokoordinátora. Ahoj, Markéto. Ahoj, Jakube. Myslím, že se můžeme teda rovnou přesunout. Pověz nám, jaký je v krátkosti tvůj školní příběh. Lucie v minulém podcastu nám prozradila, že jste byli spolužačky, studovala jsi tedy vyšší odbornou školu v Olomouci. Jak ses k tomu oboru vůbec dostala? No ano, s Luckou jsme spolu úspěšně zvládli 3 roky na vyšší odborné škole Emanuela Pettinga v Olomouci, ale popravdě naše kořeny sahají ještě hlouběji, protože obě dvě pocházíme z Jeseníku a navštěvovali jsme místní gymnázium. Nebyli jsme tedy spolužačky, ale byli jsme ve stejném ročníku. No a jak jsem se dostala k oboru? To bylo tak, že už v 15 letech jsem chtěla jít na střední školu, obor farmaceutický asistent, ale tenkrát mi to rodiče ještě rozmluvili, že je brzy vybrat si, co budu v životě dělat, a tak jsem si to rozhodnutí a vlastně i realizaci jen prodloužila o 4 roky a po gymplu stejně moje kroky vedly do Olomouce. A řekni nám teda, jak se ti na Vošce líbilo? Mně se na škole líbilo opravdu hodně. Měli jsme výborný kolektiv a dodnes, s kým se nestkávám osobně, tak o sobě víme díky sociálním sítím, jak už to v dnešní době bývá. No a svou roli v tom sehrálo i město Olomouc jako takové, které jsem si zamilovala a vlastně dobře se mi tam žilo, ráda jsem tam dojížděla. Komu by se taky Olomouc nelíbila? To chápu. Prosím, co bylo tvojí motivací během studia, co tě hnalo dál? Pro mě to byla určitě práce v lékárně. Na VŠ kvituji, že mají povinné praxe už od prváku, protože střet s realitou v lékárně mě utvrdil v tom, že jsem si obor vybrala správně, líbilo se mi úplně všechno. A perfektní bylo, že jsem spojila i příjemné s užitečným a letní brigády jsem měla vždy v lékárně. Stala jsem se takovou pomocnou silou pro příjem a zakládání zboží. Ale měla jsem teda i možnost díky tomu poslouchat expedice, jak magisterské, tak volného prodeje, a zkusila jsem si i nějakou přípravu magistralitér. Opravdu ráda na toto období vzpomínám. A prozraď nám ještě, určitě to tak máme ze školních let všichni, jaké byly tvé oblíbené nebo naopak neoblíbené předměty? Co tě bavilo nebo nebavilo? No víš, že už se to skoro nevybavuju. Já jsem měla ráda farmakognózy, to jako jo, kytičky, ty byly fajn. Tak to seš snad jedna z mála, obdivuj. Je z tvého pohledu studium na vyšší odborné škole náročné? No, za mě je studium na vyšší odborné škole přímo úměrně náročné. Přece jen se jedná o zdravotnický obor a určité nároky na vzdělání jsou tady až nutností. Pokud k tomu ale má člověk jen trochu předpoklad a vidí se na pozici, kde bude pomáhat lidem, tak i tím se ta náročnost mírní. Lékárna je krásné, čisté, voňavé prostředí, pracujete v teple a věřím, že často i ve skvělém kolektivu. A v létě také v chladu, bych díky dodal. Prozraď nám ještě, jací byli vyučující na škole? No, asi skvělí, protože si nevybavuju nic negativního. Ne, opravdu byly moc fajn, pamatuju si jejich respekt vůči nám. Najednou jsme nebyli děti, ale byli jsme studenti, dospělí lidi, kteří jim jednou budou nápomocní v lékárně jako klientovi a pacientovi. Když bychom se nyní přesunuli k druhé kapitole, a to je tvoje práce, tak pověz nám, v jaké lékárně jsi začínala, jaký jste měli kolektiv? Moje první zaměstnání bylo v soukromé lékárně v Brně. Byly jsme tam 2 farmaceutické asistentky, 2 magistry, vedoucí lékárníka, sanitárka. Doteď můžu říct, že na start jsem si opravdu nemohla přát lepší kolektiv, lepší vstup do pracovního procesu. Dodnes za nimi ráda jezdím, zjistit, jak se mají, jak se jim daří, a zůstali jsme v kontaktu. Jak ses vůbec dostala k tomu věnovat se mnohem více do hloubky oblasti dermokosmetiky? A kdy ses o tom vůbec dozvěděla? Lucie mi tady minule prozradila, že se s dermokosmetikou v lékárně setkala poprvé na své stáži v Anglii.
Jak to bylo s rozšířením sortimentu dermokosmetiky u nás v republice z tvého pohledu? A jak to bylo potažmo s rozšířením sortimentu v lékárnách Dr. Max? Tak to je asi jeden z největších paradoxů pro mě, protože já jsem dermokosmetiku už za dob praxe považovala za velmi okrajovou záležitost lékárny. Kolikrát jsem si říkala, že je přece nesmysl řešit péči o pleť, nedej bože vrásky, v lékárně, že na to máme drogerie. Takže tedy po dobu praxe celé 3 roky jsem se jí úspěšně vyhýbala a doběhla mě, až když jsem nastoupila k nám do lékárny Dr. Max a dostala jsem ji jako hlavní kompetenci. Od té doby se stala dermokosmetika vlastně neodmyslitelnou součástí mého já, v soukromí i v práci. No a dermokosmetika jako taková určitě svoji historii v České republice má. V počátku byla soustředěná ve větších městech, kde byl předpoklad, že jich budou kupovat cizinci, kteří ji dobře znají. A postupně se do podvědomí o lékárenské kosmetice se rozšiřovalo. A v tom hraje teda i velkou roli to, že probíhá doporučování přímo od lékařů. Jaké je zázemí pro dermoporadenství v lékárnách Dr. Max v rámci tedy našeho dermoprojektu? My máme v současné době 100 dermocenter, které jsou ve vybraných lékárnách a disponují speciálním prostorem, nabídkou většího množství dermokosmetických značek, diagnostikou pleti a především speciálním personálem neboli dermoporadci, kteří jsou klientovi plně k dispozici a mají čas se jim věnovat. To nakousla minule i Lucie, ta prozradila, jak je to právě s dermoporadci, se kterými se můžeme běžně setkat na našich vybraných lékárnách. Nároky na vzdělání konkrétní nejsou, ale že určitě vyžadujeme nějaký zájem o oblast dermokosmetiky, péče o pleť a určitě nějaké nadšení, entuziasmus. Jak je to ale s pozicí dermokoordinátora? No, je to tak. Nemáme konkrétní nároky na vzdělání na pozice dermoporadce. Nicméně při přijímacích pohovorech se soustředíme na to, abychom přijímali člověka, který je komunikativní, je ochotný se vzdělávat a s určitým citem pro dermokosmetiku. Pozice dermokoordinátora už je poněkud jiná. Dermokoordinátor už je poloviční manažer, který zodpovídá v regionu za správné předávání informací, dodržování firmního nastavení a taky za výsledky. Je tak trochu pravou rukou regionálnímu řediteli, samozřejmě pořád v rámci řízení derma. A záměrně říkám, že je poloviční manažer. A to ne proto, že by snad měl jen poloviční manažerské schopnosti, to určitě ne. Ale protože je na půl úvazku pořád v provozu lékárny, a to jako farmaceutický asistent, magistr nebo dermoporadce. To je určitě důležité, nevypadnout z té běžné reality. Kolik dermokoordinátorů v lékárnách Dr. Max máme a jak probíhá proces jejich zaškolení? Máme strukturu, dermostrukturu, která kopíruje strukturu provozu. Máme jednoho hlavního dermokoordinátora, 3 oblastní a 15 regionálních dermokoordinátorů, neboli co region, to dermokoordinátor. Co se týče procesu zaškolení dermokoordinátora, to zajišťuje oblastní dermokoordinátor, který si nastaví spolupráci tak, aby odpovídala vizi dané oblasti a pořád v souladu s nastavením firmy. Spolu s regionálním ředitelem si představí chod regionu a jeho směřování, tak aby táhli za jeden provaz, laicky řečeno. Neskromně říkám, že dermokoordinátor je kariérní postup, protože máme kolegyně z řad našich zaměstnanců, které byly na pozici koordinátora osloveny svými regionálními řediteli. Byly nápadné vlastně svým pozitivním přístupem k práci, dobrými výsledky, komunikačními schopnostmi anebo i smyslem pro týmovou spolupráci. To všechno jsou skvělé předpoklady pro dobrého regionálního dermokoordinátora. No a kdo se vůbec může stát dermokoordinátorem? Jaké jsou požadavky a nároky na takového člověka? A myslíš si, že je výhoda mít pro tuto práci farmavzdělání? Tak já už jsem na to v té předešlé otázce částečně odpověděla, ale pozice dermokoordinátora je vybíraná tak, aby tento člověk byl komunikativní, částečně by v sobě měl mít i manažerské schopnosti, které my budeme dále rozvíjet, nicméně nějaké základy jsou potřeba, aby bylo na čem stavět. Je to pozice, která vyžaduje orientaci na výsledek, schopnost správně a efektivně předávat informace. Farma vzdělání je určitě výhodou, nicméně ne podmínkou. Máme dermokoordinátorky z řad dermoporadkyň, farmaceutické asistentky a máme i dermokoordinátorky magistry.
Takže pro správné koordinování regionu, hledání cest k lepším výsledkům je důležité zůstat i v expertu. A když se teď podíváme přímo na tebe, co vše je vlastně ve tvých kompetencích, tedy na pozici hlavního dermokoordinátora? Co vše máš na starost? Já ze své pozice se dostanu k přímému jednání s vedením firmy. Dostávám noty, které následně uvádíme do praxe spolu s koordinátorkami. Zodpovídám za dodržování nastavení a směřování firmy právě v oblasti dermokosmetiky. Předávám informace a zároveň mám možnost s vedením firmy probírat i potřeby provozu. Takže jsem taková spojka mezi lékárnami a vedením. K tomu potřebuju své kolegyně, dermokoordinátorky, které zajišťují tok informací právě až do těch lékáren. Taky spolupracuji s marketingovým oddělením na korekci, případně tvorbě odborných článků. Aktivně se účastním různých eventů, kampaní, dermokonferencí. Když se náhodou vyskytneš v lékárně, tak prozrať, kterou kazuistiku nebo indikaci v rámci dermoporadenství řešíš nejraději. Já zbožňuji větu, dobrý den, něco na vrásky. Ta je fakt výborná, protože v tom je zahrnuto úplně všechno. Můžu použít diagnostický přístroj, vysvětlit si alfa omega celé péče o pleť, a to je čištění pleti, vzít leták nebo dermoleták a vždy tam bude nějaká akce, která se mi dobře nabídne a bude zapadat do péče, kterou klientovi nabízím. A ještě to doplním o doplňky stravy, které jsou velmi důležité, pokud má klient zájem na sobě něco změnit, vylepšit, nebo jak se to vlastně vezme. Už si to částečně nakousla. Produktů dermokosmetiky je od různých značek značně široká škála a určitě není vůbec jednoduché se ve všem zorientovat. Sám to vím z vlastní zkušenosti moc dobře. Jak ses do toho dostala ty? Stačí prostě jen odhodlání a nadšení pro věc? Určitě ano. Má to totiž své pravidla, které se téměř u každého brandu opakují a pak jsou speciality pro daný brand nebo novinky. A to se člověk naučí rychle. Navíc pořád dokola probíhají školení i od spolupracujících firm a jak se v této oblasti pohybujete, nasáváte to nevědomky jako houba. Takže spousta věcí se vám časem spojí a už je používáte automaticky. A dají se napříč různými značkami a brandy najít nějaké společné prvky, které pak platí obecně? Dají. V první řadě si musíme dermokosmetiku rozdělit na medical, tu, se kterou podporujeme léčbu, a na beauty, kterou řešíme nedokonalosti pleti, vrásky a tak dále. U té medical najdeme v portfolii vždy část čištění, lokální péče, hlavní péče, prevence a často bývá rozdělená barvami. Možná to znáte, jo? Ty firmy to od sebe přejímají a potom je ideálně vidět zelenou barvu, která nám značí aknózní pleť, červená, ta zase na rozáceu, modrá hydratace a podobně. U toho beauty segmentu zase v nabídce budou mít firmy velmi podobně péči v podobě sér, péči o oční okolí, řešení pigmentových skvrn, řešení vrásek. Bude se to opakovat, jen každá firma bude mít nějaké svoje know-how, aby klient potřeboval produkty právě od nich. Vnímáš nějak, že klient, který si jde do lékárny koupit dermokosmetiku, očekává právě odborné poradenství, než kdyby šel někam jinam do obchodu, do drogerie například? Podle mě ještě většina klientů lékárnu vnímá jako prostředí částečně medicínské, lékařské a s tím se spojí i určitá důvěra, kterou klient vůči produktům z lékárny má. Když si jde tedy pro radu ohledně dermokosmetiky, tak už tím, že přišel k nám, pravděpodobně věří, že u nás to bude odborně správně, než když si sám má něco vybrat a poradit se třeba v drogérii. Myslíš si tedy, že dermoporadenství si v lékárnách své místo našlo a že je teda bude mít i nadále? Myslíš si, že škála dermoproduktů se bude v lékárnách dále rozšiřovat, stejně jako roste portfolio přípravků a produktů jednotlivých značek? Já si myslím, že ano. V dnešní době je to trochu těžší, protože se zdá, že už se dá nahradit téměř všechno pomocí různých aplikací. Nemusíte se zvednout tady do lékárny, ale nakoupíte přes e-shop a podobně.
Co ale nahradit úplně nejde, je to osobní poradenství, kdy reálně přijdete k odborníkovi s reálným obličejem, s reálnou potřebou a chcete se reálně pobavit o problematice, kterou potřebujete vyřešit. A my jsme reálně tady. Máme krásné dermocentrum, velké množství dermokosmetických značek, máme diagnostický přístroj, který neváháme použít a díky reálné komunikaci neboli dialogu s klientem poradíme péči přímo na míru. A věřím, že teď po covidové době jsme si zkusili, že ten přímý kontakt je a bude potřeba. V současné době jsme tady všichni svědky trendu, který se tady rozmáhá, a to je péče o tělo s využitím různých eko, bio, organic produktů. Všude kolem nás je spousta takových přípravků a je v nich snad ještě složitější se zorientovat než v oné zmiňované léčebné kosmetice. Je toto také místo pro dermoporadce v našich lékárnách, aby klientům mohli poradit i v této oblasti? Já doufám, že ano. Rozhodně jsme se do tohoto projektu pustili. A máme 14 lékáren, které disponují bioorganickým modulem, tedy nabídkou bioorganické kosmetiky v lékárně. Souvisí s tím samozřejmě speciální proškolení dermoporadkyň a případné animace pořádané přímo na lékárně, kde kosmetiku klientům představujeme. Školení pro dermoporadkyně jsou pořádaná bioorganickými firmami a probíhají opakovaně, tak aby měli aktuální informace a správný přehled. Lucie mi v minulém podcastu řekla, že je důležité poučit pacienta ohledně jeho péče o pokožku v případě dermatologických problémů. Zvláště pak pokud využívá nějaké přípravky s kortikoidy či individuálně připravované léčivé přípravky s vysoce účinnými látkami. Co si o této problematice myslíš ty? Je, myslíš, i toto jeden z důvodů, proč dermokosmetika neoddělitelně patří k lékárně a do lékárny více než kamkoliv jinam? Určitě můžu jen souhlasit. Dermokosmetika je segment, který neodmyslitelně patří do správné péče o pokožku, která je léčená lékařem. Jedna věc je dostat léčivo a druhá věc je správně ho aplikovat a připravit pokožku na jeho použití tak, aby mělo co nejvyšší účinek. Dermokosmetikou podporujeme rychlejší hojení a případně pomůžeme i preventivně. V posledních letech je dermokosmetika velmi často doporučována i lékaři, kteří komplexní péči pomocí dermoproduktů vidí velmi pozitivně a vidí v ní velkou pomoc, takže nám je často i posílají. Markéto, a prozraď nám, jak pracuješ na svých znalostech? Využíváš našeho interního vzdělávání, které máme k dispozici pro naše zaměstnance? Nebo podílíš se nějak i na přípravě těchto kurzů? Já se účastním všech dostupných školení, které máme k dispozici, jak těch interních, tak i těch od externích firm. Pro svou pozici absolvuji školení i manažerského typu nebo vedení lidí. Využívám naší školící platformu Academic. Jako farmaceutický asistent to nejen potřebuji, ale samozřejmě jsou tam i často zajímavé informace a dokonce i propojené s dermokosmetikou. Taky sleduju současné trendy, přes sociální sítě snažím se sledovat i ty zahraniční a být tím krůček dopředu a přinést třeba i nějaké inovace a nápady. A jak to vidíš do budoucnosti? Plánuješ se nějakým způsobem dále rozvíjet? Zatím si neskromně přijdu ještě pořád užitečná v dermoprojektu. Díky skvělému kolektivu jsem jedna z těch šťastnějších osob a moje práce mě baví. Co by mě v budoucnu lákalo, je spolupráce s ostatními zeměmi Dr. Max v rámci dermoprojektu, kdyby bylo něco jako mezinárodní spolupráce dermo. Určitě to bude jenom zajímavé a přínosné. Když se podíváme na lékárny Dr. Max, co pro tebe bylo motivací nebo rozhodujícím faktorem jít pracovat do našich lékáren? A jak dlouho už u nás vlastně jsi? Tak v roce 2013 mě do lékárny Dr. Max přivedla kolegyně, kamarádka, se kterou jsem dříve pracovala v soukromé lékárně. Domluvila mi pohovor s vedoucí lékárny, která mi tehdy popisovala možnosti, které firma nabízí a kromě jiného i kariérní růst. Tak jsem si tehdy říkala, proč to říká mě, já chci pracovat jako farmaceutický asistent, proto jsem to studovala, proto jsem tady na tomto pohovoru a nepotřebuji nikam růst a proč vlastně zrovna já? No a vidíte, rok se s rokem sešel a v roce 2016 jsem se dostala právě díky změně vedoucí lékárny a jejímu tehdejšímu regionálnímu řediteli k úplnému zrodu dermoprojektu.
Já, úplně obyčejná holka, která jednoduše měla ráda svou práci v lékárně, svědomitě si plnila kompetenci práce s dermokosmetikou, se dostala až k tak velkému projektu, jako je Dermo. Pro mě pořád neuvěřitelná. Prozraď nám, co se ti líbí nebo co je ti sympatické na lékárnách Dr. Max. No, já jsem ráda za systém a systém Dr. Max přináší. Takže když jedu do různých koutů naší republiky a vidím naše logo, naši lékárnu, tak mě to tak nějak vnitřně zahřeje, uklidní, cítím se v bezpečí a říkám si, jo, jo, to jsou naši, tady to znám, tady to bude v pohodě. Systém do lékárny určitě patří, takže to je správný. Kvituji úplně stejně. Vidíš někde prostor pro zlepšení? Tady asi nebudu mít úplně odpověď, protože já se teď jedu na nějaké pozitivní vlně a jsem spokojená. Pokud přijde nějaký zlepšovák, tak ho ráda přijmu, ale momentálně si asi nic neříkám. A co tě nejvíc překvapilo po tvém nástupu do lékárny Dr. Max v nějakém počátečním procesu adaptace? To si pamatuju dodnes a byl to už zmiňovaný právě systém. Tak je řád, dodržování pravidel a možnost odborného vzdělávání. A to vše je tady dodnes. Když se teďka podíváme na markétu z jiného pohledu, ne na markétu hlavního dermokoordinátora a farmaceutického asistenta, prozraď nám, co nejraději podnikáš ve volném čase, jak relaxuješ nebo na co se nejvíce po práci těšíš? Tak kdyby se mě zeptal Kubo před 3 lety, tak bych ti odpověděla, že ráda cestuju s manželem po republice i po světě, že se po práci těším, jak se zajdeme někam na skvělou večeři, do kina nebo do wellness. Ale ptáš se teď a moje odpověď je, že můj volný čas je moje 3letá dcera. Takže se po práci těším, jak si ji vyzvednu ze školky a půjdeme na hřiště číslo 1057. Ale ne, jezdíme hodně na kole, na bruslích, malou vozíme s sebou, máme ji ve vozíku. Pro ní je to zábava, ale samozřejmě cílová stanice musí být vždycky s nějakou zmrzlinou, s dobrotou, jinak nejde. Samozřejmě. Možná to je tak trochu osudem nás všech, ale pracuješ i ve volném čase, chtějí od tebe známí a rodina nějaké rady a doporučení právě ohledně dermokosmetiky. Ano, ano. Moje práce je mým koníčkem a opravdu ráda se bavím o kosmetice kdykoliv a s kýmkoliv. Rady dávám ale pouze na vyžádání, nikomu se nevnucuju a upřímně raději poslouchám. Sbírám zpětnou vazbu jak na naše produkty, tak na jinou dermokosmetiku. Bývá to často velmi inspirativní. Když se teďka podíváme do tvé domácí lékárničky, platí zde pořekadlo, že kovářová kobyla sama chodí bosa. Nebo abychom to vztáhli na dermokosmetiku, tak jak vypadá tvoje polička nebo skříňka s dermokosmetikou? Tak moje kobyla úplně opravdu bosá není. Já kosmetikou žiju a podle toho vypadá, to tak vypadá i u nás v koupelně. Těch produktů mám nespočet, protože potřebuju všechno nutně vyzkoušet. Vědět, jak to voní, jak to působí, jakou to má texturu. Ale naštěstí teda mám i svoje stálice, které kupuju opakovaně. A Markéto, na úplný závěr, co bys vzkázala studentům nebo zájemcům o náš obor? Já pořád považuji práci v lékárně za nejlépe zvolenou volbou mého uplatnění. Má historii, ale má i budoucnost. Pro radu, pro pomoc do lékárny si lidé budou chodit i nadále a věřím, že ještě dlouho, dlouho budeme nenahraditelní. To věříme oba úplně stejnému poselství, takže děkuji za něj. Děkuji, že si dnes za mnou sem do Prahy na natáčení podcastu přijela. Posluchači se loučím a tobě přeji, Markéto, jenom všechno nejlepší v další práci, hodně spokojených pacientů, klientů a hodně pohodových kolegů. Já ti děkuju a děkuju za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.